teď. Čau teď, českensky politicky. Čau. To je můj pozdrav, čau. To je čau teď lidský, lidský český politický. A já vás vítám na serveru Survival Games od Gamera. A já mám plán. Hej kámo, oni jelo už nemají, už nemají nejmín Nexusu. A jo, vidím no. Tak jdem na ně. Hej kámo, dej F3 a koukej se na své FPS. Jenom 15, 4, 11. Ale mě se to dneska nějak nelaguje. Asi tím lagovalo. Teďka mám 3 tyhle. Cože, já mám už 17. 13. Ty vody, hej ne, prostě tady to je nej, podle mě skoro nejzlagovanější server na světě. Nedělám si srandu, srandu není nejzlagovanější na světě, ale je takový zalagovaný se mi zdá. Jo, no, mě se to nějak taky trošku cítá. Teď třeba já mám 13 FPS, teda 6, a už mi to jede jako v pohodě, ale pak mi to klesne tak asi na 5 a už mám lagy. Ale zombie. To tě nemusí zabíjet, ty, ty nikomu neublížujou, to budou i na naší základně. Ale na, nějako naši málo, ne? Já si teďka už, já už mám diabrn, já už já už budu mít iron, já už budu mít skoro celý iron full. A mám level 20. Tak asi ty vogy, když já těžím, za to dostáváš i XP. Dámy a pánové, teďka vám pustím jednu takovou menší písničku. Teď mám jednu takovou písničku. Možná ji poznáte. Všechno je to boží. Všechno je to boží. Everything is better when we stick together. Side by side, you and I are going forever. It's party forever. We'll stay, mama, you could do the lucky. We'll work in it all money. Hey, she too. That's her. Jen teďka pustím tu písničku z Lego Pizza, teda, teď mě tu božnu. Jsem to dám na pánu spadlo. To by to zase spadlo. Mě se to teďka lagovalo. Dvakrát. A taky by to spadlo. Tak dej víc, jaký o to je komu. Lego není. To je z 20. Síla ohně, kámo, já mám sílu ohně, já můžu podpalovat. Kámo, já můžu podpalovat. Koho ohně bude hořet? Každýho, koho ohně bude hořet, já mám... Ne. Hej, já jdu to. Já už se jdu připravit na dia. Já už jdu prostě. Hej kámo, vem si příště variora, když chceš útočit. Jo.
Mně se líbí mít hodně dio. Je tu boží. Všechno je tu boží. Kámo, tam je bitva na diamantech. Já se to zase laguje. Hej, mě zabili! Hej, hacker, oni mě tam zabili, hacker. Napište, že to byl hacker, jinak dostanete dislike. Tak můžu mluvit. No to přijde. Tu boží, to se zase zastavila. Tu boží. Už jsou ty já. A ty nevytěžíš, vole. Jo, tam taky jo. Hej, kam jdu útočit, protože mě já nastavím. A to nejsem si na diamantech. Já jsem na diamantech útočím, mole. Mole. Já jdu na jinou arénu. Hej, dej lomenou lobby a pojď na jinou arénu. Je jako právě no, zabili. Aha, co? Zabili. A tak dej lomenou nějak... lobby, dí lomenou lobby a jdi na... Na pětku. Jo, na pětku, jo. Pojď tam hráč. Jsem pět. A pojď tam hráčů. Počkej, můžeš, tam můžeš. A ty vál, tolik hráčů. Já si vezmu Variora. Hej, kde jsi, já tě nevidím. Hej, já půjdu asi do červeného. Počkej. Jsem červený. Jsem taky. Mě to kýklo. Hello, co? What the hell? Co to bylo? Aha, hace, trojka, my jsme to nestihli. Tak jdeme na... A nebo jdeme na... Hajdu si. Nebo! Hajdu si. Pojď na štyrku. Hej, pojď na štyrku. Jo, tak. Hej, já jdu za červený. Ne, já jdu za zelený. Jo. Jsem na štyrce a jdu za zelený. No, tak štěj. Aha, už je půl. Já jdu bojovat. Hej kámo, já jdu bojovat. Hej kámo, já jdu bojovat, já mám enchantovaný meč. Ramenej. Asi budem proti sobě. Ty jsi jakej? Napiš něco do chatu.
Mně se nechce dávat tu telefonní číslu, ty vypadá do toho. Já už jsem na zelený. Boží. Na útoku. Já už jsem tu boží. Au. Ty hoví tam jsou boje, tam běžím. Běžím bojoval. Já už taky. Ale ve prostředku se bojuje. Jo, mám jeho věci. Jaký? Někoho jsem získal věci. Hej, fakt už mám lagy. 0 FPS! Víš, jak to tam je? Já mám 0 FPS! Já mám 2 FPS! A jedno! Ty vole. A kurva. To je... A jdou po mně! Je gej můj skipé. Ne, počkej, já napíšu. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Takže dámy a pánové, a co nemusíš? Pozdravit na to, já můžu s tebou převolat. Dámy a pánové, tohle je dneska hitparáda. Tak už červený. Hej, víš, že tady já jdu cíkaný předtím nebyl? No to nebyl, no. Oni ho pak předělali. Boží. Já se spadnu do rokliny! Vidím tu tam. Ne, prosím, načti se, načti se! Jo, ukážu vám hezky. Já mám taky. Pozdravte do videa. Ty vole, nikdo nejde na to. Je tu boží. Mám lagy jako prase. Hej, to ani nevíš, jaký já mám lagy. Já jdu do prostředka bojovat. Tohle dám já pánové teda vy jste tuhle nečítali, že jenom kopu, tak... Oh, tady díla, tak to proč. Až to je to mimo. A, tak to já to tam musím... Ty jsi kdo, ty jsi jaký tým? A oni jsou... A jo, já to, že oni mají... Po mně jde, o, i po mně šlo še... Teď ty vlky, tak ten, já ti fakt se koukňa tohle video, že ty vlky tam po mně šlo asi 15 lidí. Jako, na těch, ve prostředkách jsou dia. Ty tam po mně šlo asi 15 lidí, vlky. Hej kámo, já udělám sprint, já to kašu, já udělám prostě sprint. Vniknu na nějakou základnu a trošku poničím nechci. Teď jsme. Dámy a pánové, proč jsem pořád zelený? Protože mám zelený skin! A teďka se mi to laglo. Já vůbec se mi to nelegla. Aaaa! A ty žlutí jsou tak tu... 0 FPS!
No právě, tam bylo asi 15 žlutých, tak jsem to myslel. A co, co? Všechno je tu rád, všechno je tu boží. Kámo, mě se to pomalu nějak načítá. Ty jo! Pojď vody. Je tu boží. Jo, samý žlutý. Ty bogy, to ani nevíš, kolik už tam je, ne? Hej, ty jo, kámo, tolik jich tam po mně šlo, bogy. Ještě, možná, že ještě víc. Já ti pak to video pak pošlu, bogy. Jo. Je ty bogy, co to je? Hej, Luky, když jsi s náma, 123 jsi zelenej. A ty jo, jsem zelenej. Já taky. Počkej, ty jsi scout? Počkej, ty jsi scout? Já ne, já jsem warrior. Můj hráč, to boží. Hej, oprav to, please. No díky, že já jsem tady takovouhle cestičku s vámi dělal. Tam jdu na Nexus. Já jdu na žlutku. Ty můžu, já taky jdu na žlutku. To si to asi dovol, jo. Bacha, modrej. Tam to? Za náma. Kámo, my si zase lažnou Minecraft jako prostě. Je to tam. Fuck! Tohle je bitva všech dějin! Co to je? A jo, že se chtějí pomoci. Až jsme si to dělali. To jsou kurva. Hej, co to sakra je? Kolik jich je těch žlutej? Asi 50. Ty vogy, já ani nespočítám, kolik jich vždycky po mně jde. Ty si to vyroufám pošlu a asi stopky. Hej, a ty máš svůj YouTube kanál? Jo, máš? A já to zase spadnu do té díry. A ne, to nikdy se nespadnu. Všechno je tu boží. Fuck, hej, Vok, já mám ty lagy a ono mi to dává prostě nahoru. A já mám zdarma uhlí. Ale já chcípám. Hej, kámo, ale chcípáme dost. Co? No, no, tyka zase náš zelený umřel. Hej, kolik je, hej, ale kolik, hej, ale kolik je jako žlutej tvůle. Hej, tam je skoro, tam jsou úplně všichni, ne? Ty vogy, to je, oh, tak to je hodně žlutej. Podle mě nejméně těch červených. Červených je málo, ne? No právě, říkám, nejvíc. I nás je málo, se mi zdá. Počkej, já to spočívám. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Možná už teďka 20. A ještě můžou přístup. Já vím, až bude, až když je třetí, tak už nemůžou. Protože to by bylo určitě. Hej, fuck! Já ještě spočítám žlutý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 18, 12, 20, 22, 23 žlutý. 23 žlutých? Jo. To si to mi děláš prvně.
Dělám. Dělám. Hej, proč si to nehraješ? Já hraju. No ale jako ti tam takhle stál a počítal s to, vole. Jo. Červený, jo, hej, já jsem hned v první tabulce. Hej, Luky, zdar. Čau. Máš luk na hlavě. Luk? Spíš šíp. Já nevím. Tu nějaký ticho jsem si vzpomněl. Jsi tam? Kámo, mě to vrací. Co to je za bůh, mě to vrací na místo. No, tak mi zase lávě. Co to je? Okay. Jaký pervin? Ty kámo, dělej, pojď na té žluty na základní. Co to bylo? No, a kurva. Hej, kámo, to je ale docela hard za tu zelení. Hej, když namíříš na ten meč, kolik tam má síla útoku? 4. Já kamenej meč má 5? Že? No. Tak to lepší kamenej je zlatý. Asi jo? Já to mám 5? Síla útoku 5? Já to nevadí. 6 má ironový a 7 má to diamantový. Vagy, načtě jsem! Zatel jsem ho! No tak to máš pět. Ale nemáš melou. Já zatím nezabil nikoho. Petemore. Petemore. Fak, kámo, já se asi odpojím. No! Já jsem na lobby. Je to strašný lagy na tomhle. Jsem si na lobby. Já jsem na lobby. Tak to. Co to nudilo? Jedu na lobby. Já jdu na lobby a Annihilation 6. Rychle Annihilation 6. A mě už to nebaví, já jdu asi hůzu sejít. Já jdu za skouta a jdu zelený. A nebo jdu survivalky. A počkej, to je mý. Jo, já jsem tady. Kolik lidí? Ty jo, 60, málo. 62. No tak, tohle bude asi všechno, ještě dám pozdrav do videa. A pak to ukončíme. Já jsem dal jenom pozdrav do videa a pak to ukončíme. Ale to tam pořád se nám vyvolá. Aha, já to musím vrátit, ale ono mi to přitáhne. Já? Ne. Tak hlavně nemluv. Takže čaute. To bude konec dílu, takže čaute.